Nyní se podíváme, jak vypadá čítač. Nakreslím si znova kaskádu klopných obvodů typu D s zacyklenou zpětnou vazbou z invertovaného výstupu na D vstup. A uvidíme, co to bude dělat dál. T, D, Q, Q. S čarou platí to pro všechny, ale vyvedu si tadyhle ty výstupy. No a budeme teď používat takové klopné obvody D, které reagují na sestupnou hranu. To znamená, které se překlápí, přepisují tedy data z D na Q v tenhle okamžik, když to spadne z jedničky na nulu. No a první průběh bude vypadat třeba takhle. Jeden a bude nás zajímat tadyhle ta hrana. Dva, já si hezky očísluju. 6, 7, ještě si dáme 8. Tohle to bude T, nebo vstup. In. A teď nás bude zajímat Q. 0, Q1 a Q2, což jsou tyhle ty tři výstupy. Takže Q0, Q1, Q2. Tady máme nulu, ale tady se nám to překlopí. Tady se to překlopí zpátky. A s každou tou šipečkou se to překlopí do opačného stavu, než v jakém to právě je. Ten druhý obvod, ten, z kterého vylejzá Q1, tak ten bude reagovat na výstup z toho předcházejícího, takže bude reagovat tadyhle na ty sestupné hrany, co maluju teď. Takže jeho výstup bude vypadat takto. A frekvence už je oproti vstupu 4x menší. Opět. Třetí obvod bude reagovat na sestupné hrany výstupu druhého obvodu a tedy bude vypadat takhle. A já tady napíšu, jaké jsou tady stavy. 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 1, 0. 0, 1, 1 a tak dál, 0, 0, 1, 1, 0, 1, 0, 1, 1, já to teď diktuju tak nějak, jak mě napadá, za chvilku si to dáme dokupy. A teď si je napíšeme do tabulky. Tady napíšu pořadí vstupního impulzu, pořadí in. Značil jsem to in, značil, ano. Tak, takže pořadí in. 0. Tedy předtím, než přišel první, to je tadyhle ten stav, tadyhle je 0. A teď přišel první impuls. 3., 4., 5., 6., 7., 8. Tak. A tady si napíšu pořadí Q2, Q1, Q0. No a podíváme se, jak to máme. Budu to číst od Q2, čili od spoda, 0001, 0001, 0001, 0001, 0001. U třetího máme, ano, 0001. U čtyřky máme 100. A opisuju dál. U šestky by mělo být 1, 1, 0 a u sedmičky 3, 1. No a vidíme, že na osmičku už jsou tam zase samé nuly, protože už nám došly byty, takže se nám to celé vrátilo na začátek. No a co vlastně teď vidíme? No teď vidíme,
Teď vidíme, že tadyhle, když tyhle ty čísla převedeme z binární soustavy do dekadické soustavy, tak jsou to čísla, ty, které máme na začátku. No a po sedmičce už nic není, protože je to pouze tříbitové, takže po sedmičce se to vynuluje, osmička už by byla jednička a tři nuly, ale my už tam nemáme ten čtvrtý klopný obvod, takže tak daleko už to počítat neumí. Tak, co tahle věc dělá? Zjednodušeně řečeno, podíváme se sem. Ona počítá ty impulzy z toho vstupu a ten výsledek toho počítání nám zobrazuje v binárním tvaru na výstupech Q0, Q1 a Q2. Tento konkrétní obvod by se nazýval tříbitový čítač, protože umí počítat do 2/3. S tím, že při hodnotě 2/3, tedy 8, se nuluje, resetuje, přetáčí se do výchozího stavu. Tedy čítač. Tak, co kdybychom ale třeba chtěli počítat do jiného čísla, než je 4, 8, 16, 32 a tak dále, 2n. Co kdybychom chtěli počítat do 5, do 10, do 12. Samozřejmě to jde, ale potřebovali bychom mít trošku odlišný klopný obvod typu D. Museli bychom mít takový typ, který má ještě další vstup, vstup, který se nazývá R jako reset a který vynuluje výstup toho klopného obvodu bez ohledu na cokoliv jiného. Pak by to mohlo vypadat následovně. Dáme si 4 klopné obvody D, všechny zavazbíme jako děliče frekvence, čili T, D, Q, Q s čarou, do ostatních to psát nebudu, je to to samé. Tadyhle budou nějaké výstupy, Q0, Q1, Q2 a Q3. S tím, co doteď víme, tak tenhle ten vstup by v takovémto případě byl počítán čtyřbitově, tedy do 2/4. Takže by to postupně počítal od 4 nul po 4 jedničky, to je 15, a jakmile by se objevil 16. impuls na vstupu, tak by se to celé vynulovalo. Pokud bychom chtěli ovšem tenhle obvod udělat, aby počítal jenom do 10, tedy přesně něčeho do 9 a na 10 se vynuloval, tedy aby to byl čítač 10 od 0 do 9, co potřebujeme? Aby v momentě, když přijde 10. vstup, tak aby se celý vynuloval. Takže ty klopné obvody všechny musí mít ještě nějaký pomocný vstup R. Tadyhle ho máme. A my s ním něco provedeme. Možná nebudeme potřebovat všechny, to uvidíme. My musíme udělat to, aby v momentě, kdy se na výstupech objeví 10, aby v ten okamžik se to vynulovalo. Jak vypadá 10 binárně? Je to, tuším, 10, 10, radši to ještě ověřím. 1, 0, 0 je osmička, 1, 0, 0, 1 je devítka, jasně, 8, 9, 10. Tohle nás zajímá. Takže v momentě, kdy se na těchto dvou vstupech objeví jedničky a na těch druhých dvou, tohle to je Q, ale do taháku to je Q, 0, tohle to je Q3. Takže když se objeví tady hodnota takhle zprava 1, 0, 1, 0, 1, 0, 1, 0, tady jsem to napsal blbě, 1, 0, 1, 0, to je toto, tak nám to musí vygenerovat impuls, který nám vyresetuje celý obvod na nulu. Jak to uděláme? No tak vezmeme si, teď to udělám ti nejednoduše, ono to dá zjednodušit, já to udělám hodně polopaticky. Vezmu si tyhle ty výstupy. Takhle si je dám blíž. Pak si vezmu tohle Q2. A tomuhle Q2 dám do cesty inverzi.
Takže z téhle nuly si tadyhle tím udělám jedničku. Tak. Z téhle nuly si taky udělám jedničku. Takže tady máme 4 jedničky. A semhle si dáme obvod typu end. A typu obvod end bude mít 4 vstupy, end bude mít na vstupu, na výstupu jedničku jenom tehdy, když všechny vstupy budou jedničkové, a to nastane jenom v tomto případě. A tenhle ten výstup toho endu já teď takhle pošlu na všechny ty resety. A tadyhle jsem udělal nějaký nesmysl, koukám teď. Pardon. Tohle Q. Takhle. A tohle pošlu na všechny resety. A ono mi to bude počítat pouze do 9 a při 10 se to překlopí do 0. Takže máme krásný čítač 10. A tímto způsobem je v podstatě možné udělat čítač jakýmkoliv číslem. Děkuji za pozornost.